Občanské sdružení Život bez bariér Nová Paka se snaží ulehčit život těžce postiženým spoluobčanům. Výraznou finanční pomocí byl i včerejší zápas Hvězd pod hlavičkou České televize s místními sportovními kluby. Na jednorázové dobročinné akci se vybralo celkem 115 tisíc korun. Rok jsme psali po všech úředníkách, po všech poslancích, po všech ministerstvech, po všech televizích, všichni osoby. Prostě rok jsme mailovali od rána do večera a pan Bosák jediný zareagoval a udělal tu větší akci. Do dresu České televize se kromě komentátorů oblékli i fotbalista Tomáš Skuhravý nebo herec Ondřej Vetchý. Asi není nic na světě smysluplnějšího, než pomáhat druhým, no. Součástí večera byla i dražba fotbalových a hokejových dresů. Například za dres Hvězdy Juventusu Pavla Nedvěda vítěz dražby zaplatil 30 tisíc korun. Novopatské sdružení tak získalo další prostředky na odstranění bariér a pomohlo zdravotně postiženým. Já jsem tady takovou halu fakt nečekal. Ta hala je krásná, akorát má prý jediný problém, že není bezbariérový přístup, tak snad se podaří udělat něco i v tomhletom směru, aby každý, kdo je na vozičku, mohl přijet a zahrát si tady cokoliv. Ze sportu je to všechno, co na nás chystá počasí o víkendu, prozradí Taťána Míková. Mějte se hezky.